Naším druhým hostem je kryptoanarchista a člen umělecké skupiny Stohoven, Roman Týc. Na rybách. Jak ti vyhovuje rybářské křeslo? Je trošku naříznutý pro tebe, Lehonce, decentně. Jo. Jde to? Romane, můžu ti říkat Davide? Jestli seš moje holka, nebo úředník, nebo soudce, tak jo. Tak to třetí možná, potom a potom až. Ne, pojďme trošku vysvětlit pro ty, kteří nevědí, jak je to s tvým jménem a vůbec problém identity. Tak to je součást konceptu skupiny Stohoven. Když my jsme začínali, tak jsme vycházeli z nějakých street artových stereotypů, kdy jsme věděli, že budeme překračovat zákon, a pak přišel moment, že bylo potřeba mimo jiné taky ty naše projekty obhájit a bylo potřeba komunikovat s médiama, tak jsme zároveň do médií museli vstupovat, ale zároveň jsme museli chránit svou identitu, nebo respektive tak trošku si hlídat svůj komfort, protože jakmile po vás nějakým způsobem jdou, od úředníků až po policajty, tak ztrácíte nějaký komfort, protože furt musíte chodit někam něco vysvětlovat, nebo vás někam zavřou na nějakou dobu. Takže tak to začalo a víceméně, když bych nad tím se takhle jako zapřemýšlel, tak jsem se stal Romanem Týcem, takže... Žádná schizofrenie v tom. Je tam, no. Je tam. Je tam schizofrenie, no. No to je důležitý. My jsme ve večeru plný diagnóz, takže zvládáš jí poměrně teda, není to nic. No je to... V každodenním životě deprimovalo. Já jsem si tak říkal, tak asi 3 roky zpátky, že bych se strašně chtěl potkat s Luckou Bílou. Jak to dává? Tak promiň, no tak... Důstojná náhrada aspoň tak v tomhle ohledu, jo, je to pro tebe přijatelný tenhle kontext. Jo. Jak se žije s pseudonymem Daniela Drtinová? Božka Nováková docela spokojená. Zvládá to. Jo. Funguje to. No každopádně... Pozor na to slovo. Každopádně, já se toho nezbavím. Pojmenuji tenhle večer každopádně večer. Nicméně, můžu používat nicméně. Zatím ano. Občas tě zavřou, říkáš. Tak já se chci zeptat, jak bylo na Pankráci a kdy se tam znova vrátíš? No, mimo jiné jsem se tam potkal s Petrem Smetkou z H-Systému. Fajn parta. Z dobré společnosti. Ne, musím říct, jako, že vlastně moje profese nebo moje pozice ve společnosti je vlastně zajímavá v tom, že se vlastně dostávám do soukolí a do nějakých událostí a setkávám se strašně zajímavýma lidma na obou stranách. Zároveň třeba rok po návratu z Pankráce jsem se potkal i s Hanou Marvanovou, která vlastně stála proti Petrovi Smetkovi. Takže je pro mě strašně zajímavý sám sobě si z toho dělat svůj vlastní závěr a vyhodnocovat ho a dělat si na to svůj vlastní pohled, protože sami jsme kolikrát vlastně ve vleku médií a nějakých subjektiv, který jsme nucený přijímat, protože nemáme vlastně tu možnost se vlastně dostávat k tomu zdroji informací, takže... Přímo si s nima pokecáš, víš víc. Jo, takhle třeba taky bylo, no, takže jinak musím říct, že když to zlehčím, samozřejmě jsem se tam bál, když jsem tam šel, protože samozřejmě příběhy o mejdlu člověka pronásledujou. I v průběhu, kdy jsem tam byl, že jo, takže jsem se moc nemil a... Nesmíš se ohybat, nejce můžeš. Jo, děkuju. Příště, výborně, rada. Nicméně, já třeba na Pankráci to málo kdo ví, tak je to vlastně barák v širším centru Prahy. Ten barák pojímá nějakých 1,5 tisíce vězňů, což jsou prostě lidi, jsou to osobnosti, vlastně kolikrát hodně výrazné osobnosti, který vlastně s tím systémem se moc nekamarádí. S systémem obzvláště. A bylo to strašně zajímavé, takže vysloveně jsem měl vlastně tu možnost v tom průřezu společnosti se setkat vysloveně jako od vrahů přes zlodějíčky aut až po vlastně tenhle ten druh tunelářů, do kterých se řadí samozřejmě Petr Smetka. No. Já jsem se tě chtěl zeptat původně, jak se vlastně sedí za režimu, který by se dal označit jako svobodný, ale pak jsem si říkal, že ty to možná tak necítíš, že jakoby nějaká svoboda, jak se na tenhle pojem vůbec díváš? Ať už osobní, nebo můžeš nějak... Ty to umíš rozebrat. Tak neumím, protože na to nemám tady dost prostoru a nechci lidi nudit, ale vlastně do skupiny Stohoven vstoupili třeba před 8 lety 2 hackři. Jeden se jmenuje
Pavel Lupták, druhý Juraj Bednár, a jsou to obrovské osobnosti, které vlastně skupinu Stohoven přesměrovali úplně směrem, který bych nikdy předtím nečekal, protože předtím se skupina Stohoven zabývala vlastně klasickýma aktivistickýma kliše, jako je veřejný prostor a street artový principy a média a tak dále. Jsme se zabývali těma vlastně projektama. A pak jsem byl pozvaný na nějakou panelovou diskuzi do Žiliny a vedle mě seděl člověk, který se představil, že je hacker a že používá nějaký digitální peníze, který nemají pod kontrolou žádný státy, žádná třetí strana, že existuje deep web, což je prostor, kam se přes Google nedostanete. A to mně přišlo jako úplně, to byla úplná rána. A vlastně v rámci skupiny jsme pořád přemýšleli, jak vlastně uchopit tuhle možnost, až to vyvrcholilo projektem Paralelní polis, kde jsme si uvědomili, že je potřeba vytvořit nástroj, takovej pomyslný most, který vlastně postavíme mezi tím nepochopitelným jazykem a světem IT vizionářů a mezi běžnýma lidma na ulici, který vůbec nechápou vlastně tu exponenciálu technologického růstu, která zásadním způsobem ovlivňuje i vývoj společnosti. A pak se vám takhle stane, že to chcete nějakým způsobem obhájit třeba v DVTV, potkáte tam Danielu Drtinovou a ta se vás vlastně v půlce debaty zeptá, jestli náhodou svět IT není číslo šelmy. Já myslel, že když mi tohle řekla, tak jsem myslel, že ji pod tím stolem kopnu do holeně, protože to si... To si dneska odpustíme. Kopání nebude, ne? Já jsem teda pak jako vlastně jako začal trošku šťourat v tom, jak vlastně biblický číslo šelmy bylo pojatý. Nedokážu to teďko přesně odcitovat. A možná, že by tady byl někdo, kdo by to dokázal. Já to umím, je to 666. No ne, ta citace je o tom, ten, kdo bude mít číslo šelmy na čele nebo na ruce, tak ten... Nekoupí si chleba třeba, nebude si koupit chleba, protože... A mikrofon, Daniel, to musíte dělat taky někdy v práci. No a nakonec to vlastně... Na porty, a nakonec jsem si říkal, že bych vás jednou chtěl potkat a říct vám, že vlastně v Paralelní polis to skončilo úplně tak šíleně, že jsme se tam začali hromadně čipovat. Jo, takže vlastně už jsme za celou dobu v Paralelní polis očipovali 50 lidí, včetně mě. Vidíte ty tady? Co? No, je to tady, no. Tady ta rána. Na kameru možná lehce. No. Tady v ruce, to je to tam. No ne, protože z www, z hebrejštiny, to je jedno, jestli to jednoduchý nebo dvojitý v, je to vlastně 666. A je to tady. Lingvistický diskurs, jsem rád, že jsme se dostali takhle rychle, takhle daleko. Já bych se nepouštěl o rozhovoru, o jiném rozhovoru. Každopádně... Zase každopádně je to hodně meta. A už je očipovaný. Hodně metam za chvíli. Ale myslel jsem přitom intenzivně na vás, když do mě píchali super ten čip. Roman mluvil o strachu. A možná půjdem stranou, vidím, ne? Ne, ne, vidím. Roman mluvil o strachu, když šel na Pankrác. Vůbec to tam cítím psychologicky tak jako pořád obsažený. To je náš emblematický dotaz vlastně. Jak často se bojíš čeho, jestli vůbec? Z čeho máš strach? Na to máme čas, na tohle vždycky máme čas. Já to jako vlastně ještě se vrátím vlastně, jestli to dokážu formulovat dobře, v zásadě jde o to, že ten můj strach nevychází vlastně z lidí, jako z konkrétních lidí, ale ze systémů. Ani ne tak z režimu. Režimy se proměňují, ale vlastně systém, v kterém žijem, je konzistentní. Je tam vlastně nějaká pyramida moci, kde vlastně v tuhle tu chvíli tam máme nějakýho pseudo císaře nebo pseudo krále, který markíruje šlechtu, který markíruje krále, a vlastně smyslem a cílem vlastně je moc ovládat jednotlivce a zneužívat a využívat samozřejmě jako je pro vlastní zisk. Pro mě osobně ten strach je v tom, že nebudu dostatečně obezřetnej a nechám se tímhletím strhnout. Zároveň vedle toho mám tu možnost setkávat se s lidma vlastně z tohoto IT vizionářského světa. Já nechci používat výraz hacker, ale vlastně ze světa etických hackerů. A hledám neustále způsoby, jak o tom diskutovat, buď to přímo, anebo prostřednictvím projektů. A proč tam vidíš svobodu? Nebo něco na ten způsob, proč tam vidíš tu naději? Protože vlastně svět kryptoanarchie přináší soubor nástrojů, který nám umožňuje v tom virtuálním světě se efektivně osvobodit v tom smyslu, že pokud používáte šifrovací technologie, které jsou dostupné běžně... Málo je používám. Jako jsou třeba technologie pro komunikaci, jako je třeba aplikace Signal nebo aplikace Threema, tak to jsou aplikace, které, když si vyměníte šifrovací klíč s druhou stranou, tak neexistuje způsob, kdyby vám třetí strana, nemusí to být úplně stát, ale může to být nějaká korporace, vlastně bude využívat a těžit z toho
z toho, že vstupuje do vaší komunikace. Za Rakouska-Uherska, když vám otevřeli dopis, tak jste poznali, že vám otevřeli dopis. Dneska lidi komunikujou a zdaleka nevědí, kdo lidem čte zprávy a jaký informace nebo jakým způsobem ty informace ta třetí strana vyhodnocuje. A žijeme v korporativistickém světě, to znamená, kdy korporace spolupracují se státama. Já asi trochu chápu, co chceš říct, ale vždycky je to tak strašně složitý, jak to říkáš. Ne úplně, zase tak. Jo, dobrý, tak, jo? Tak promiň. Máš pravdu, jako opravdu ta, když to řeknu, ta mise paralelní polis je o tom hledat, artikulovat ty myšlenky, které jsou opravdu komplikované. A i pro mě jako pro výtvarníka je to prostě náročný, protože vlastně mým cílem a mým nástrojem je vytvářet vizuální zkratku. A samozřejmě jakoby ta verbalizace těch myšlenek je komplikovaná, je náročná a proto jsme právě vytvořili třeba například kavárnu, aby jsme lidem nevysvětlovali, že se za kryptoměny nekupujou jenom drogy, dětský porno, zbraně a terorismus, ale že se třeba například za ně dá koupit například káva a tím vlastně ten člověk získá tu fyzickou zkušenost s kryptoměnou a není to pro ně jako bajný jednorožec, který ho v životě neviděli, ale všichni o něm mluví někde 100+1. Já si myslím, že k tématu kryptoměnce ještě vrátíme, možná i k tématu 100+1. Určitě, Dane, strašně přibývá to obtížného hmyzu, pojď do lidí. Půjdu. Už to otravuje. Co se týče té vizuální zkratky a symboliky, tak samozřejmě nedávno velká záležitost červené trenýrky a jejich neuvěřitelná dohora. V celém tom uměleckém projektu, na který se tě potom ve zkratce zeptám, figuruje celá řada symbolů. Počínaje těm červenýma trenýrkama, rozstříhání standardy, potom pálení, prostě symbolika na symbolikou. Pro mě je tam už přesymbolizováno. Tak jsem si skoro řekne, že by to nepatřilo k umění. Že bych si udělal takovou malinkou anketku, ty by si poslech a já se jenom takhle zeptám namátkou lidí, co spatřují pod symbolem červených trenýrek. Co to teda vlastně jsou červený trencle? Můžu se vás zeptat, jak vidíte vy červený trenýrky? No asi přestane taky toho velkého pupkáče, jak má to tílko a k tomu ty červený trenýrky a sedí na nějakém... Na zlatým trůnu. No, dejme tam. No dobře, já ještě projdu někam dál. Červený trenýrky, můžu se zeptat, co to symbolizuje u vás? Tak jako určitá spojitost s iluminátama, si myslím. Jo! Ale ten prvek jsme potřebovali tady. Je to tam, já dám ještě do třetice stejnou otázku, někam zajdu dozadu, než bych viděl, můžu na vás... Vy se stydíte hezky. Já vím, že to, co teď dělám, je jedna z nejhorších věcí na světě. Porušuju Kantův imperativ, takže červený trencle. Co to je? Protest. Prostě to je v tom vidět. Prostě je to tak. No, tak takhle to vidí, dejme tomu lid, co přišel sem. Já poprosím Aleše, aby zarecitoval báseň, kterou vy jste k tomu vydali, která taky to svým způsobem osvětluje. Můžu teda? Jo. Na mikrofon. A uklím se taky stát, trošku. Jako je přece jenom to je nějaký projev respektu. Že? Jsi vzal na sebe svěrací kazajku a budeš mě honit. Můžem. Dnes nad Prahou zavlála zástava muže, který se nestydí vůbec za nic. Rudé jak čínská vlajka, snad trapností a taky vzteky, vlají dnes nad Prahou a hraje balalajka, prezidentské trenky. Smutně si pleskají, nepostrádají hýždí, které i celou zemi čím dál tím víc hyzdí. Já ne. Nad městem vlaje zástava země pána, jen on a nikdo jiný, arbitr elegance a moudrost sama. Hezky se to napsali, kluci. Každopádně to tě muselo docela všechno překvapit, co se dělo potom. Musel to tak... Ne? To čekal prostě. Spíš nebyl to asi jako první akt tohohle druhu, tomu předcházely tomu vlastně červený karty. Aha. A víceméně asi už ty citlivější jako z nás chápali, že to, co se tam děje,
půjde tímhle směrem. Jako konkrétní akty, až že to skončí tím, že to ty pošuci spálejí, je samozřejmě je překvapivý. Že? No, dobrý. Doufám, že jsme se nikoho nedotknuli. Teď jsem... Nepochybně ne. Každopádně tam bylo nějaký stříhání standardy, ty jsi říkal, že to se některých lidí dotklo, jako ta státnost, ale to tě třeba moc nevzrušuje, ne? Jako ne, nejenom, že nevzrušuje, ale víceméně, to je na jinou debatu. Já bych se jako nerad pouštěl teď do mýho vztahu k tomu, co to je stát. Přesto vlastně bylo pro mě jako zajímavý, protože já byl ten z těch, kdo držel ty nůžky. Bylo to zajímavý vlastně jako dostat se do toho momentu té fragmentace vlastně jakoby těch, jako toho symbolu. A ta vlajka byla vlastně nosičem toho symbolu a ten symbol vlastně dělit s vědomím, že ho budeme rozdávat v uvozovkách pořád na té symbolické rovině vlastně zpátky těm lidem. A což se jak dělo, byla kolem toho jak dost agenda vlastně vymyslet, aby jsme to dostali všechno do krajských měst, aby jsme pak nebyli zpětně osočený z toho, že jsme na někoho zapomněli a tak dál. Takže pořád jsme se snažili... Takovýhle detaily řešíte taky potom, jo? To jsem se chtěl právě zeptat. Předtím, pořád, jako ta věc, oni ty věci pak vypadají, lidi už dostanou vlastně naservírovanou věc, musí se s tím vypořádat, ale mnohdy ty projekty předchází několik měsíců, mnohdy i několik let. Příprav, které jsou samozřejmě dřív na obecní nebo na nějaký širší rovině. A k tomu momentu rozstřihání došlo vlastně, když se blížil soud a my jsme úplně nevěděli, co s tou vlajkou a nechtěli jsme lhát, že jen tak zmizela, protože u toho soudu už jsme museli být s pravdou ven. Takže se vlastně setkala jakoby tou dobou vlastně kompletní skupina z toho ven, že vždycky někdo chybí, ale tohle byl tak komplikovaný moment, že... No, Romane, jak vlastně funguje z toho ven? Jako schůzujete, plánujete, máte účetní? A to třeba teďko si evokoval ve mně rozhovor na Pankráci. No to já dělám schválně. Tam jsem dostával jakoby podobné otázky od jednoho právníka, který tam teda seděl. A toho to zajímá, on se tam teda nudil asi 6 let už. A takže měl rád, že tam přišel někdo, s kým se může bavit o něčem jiným než o kafi a o cigárech. A... Jemu jsem odpověděl. Dobře. Máš svýho oblíbeného malíře a policajta? No pojď. Když už jsi tady. Za ty pauzy lidi v rozhlase nevidí, co se děje, jsou to rozpačití. Nerozumím otázce vlastně. Ne, tak to k tomu patří. Oblíbený malíř. Ten oblíbený policajt, to už můžeš, nemusíš, anebo obej to tak, jako, jak ty to zvládáš. Já jsem vlastně o tom mluvil v DVTV. Můj oblíbený policajt, co mi zbývá, se jmenuje Jan Kloubek. Je to vlastně člověk, kterýho můžete znát i z pořadu, myslím, Reportéři ČT, kdy Otakara Wangemunta vlastně on vede k tomu, aby... Otakar Wangemunt je... Je aktivista, který vystupuje klasickýma nástrojema, transparenty, demonstrace. Má můj hluboký respekt za jeho vlastně neutuchající energii, kterou vlastně neustále do toho vkládá. Tak vlastně díky němu jsem se dozvěděl, že vlastně jako jsou bratři Kloubkové, jsou to dvojčata, jsou to oba policajti a já vás upozorňuji, že tohle, když jsem postupně začal rozkrývat, že člověk, který mě pravidelně v civilu zastavuje, v civilním autě, vlastně říká mi, jako, ať mu předložím doklady, i když ví, kdo jsem, a v ten moment, kdy ty doklady drží, tak si se mnou žoviálně vypráví a povídá si se mnou vlastně o tom, třeba jeho poslední otázka byla, nebo předposlední otázka byla, nebo předposlední setkání bylo, tak co, jaký byl výhled z toho Pražského hradu? Dobrý. A pak si zároveň jakoby víte, že máte vlastně totožního bratra, který nevím, jak se teď je křesně jménem, a ten zase má uniformu, ten zase jezdí v tom jejich pomalovaném autě. Takže mě pak začalo vlastně bavit, koho, nevědě, já nevím vůbec, kdo je z nich, kdo je kdo, takže mě pak vlastně těšilo vždycky po tom rozhovoru říct, a pozdravujte bratra. Jo, budu pozdravovat bratra, takže... A to je radost, když vidíte, že ty lidi to dělají s láskou v podstatě. I když vlastně nemusí, tak přeci jenom je to do toho jdou. Já jsem dokonce slyšel od... Právě u Otakara doma byl ještě, teď si omlouvám se, si nevybavuju jméno... novináře německýho, který vlastně o nich ví, o těch bratrech, a dokonce ten mi říkal, že bratři Kloubkové jsou z policejní rodiny, kde je prej rodinný heslo, že základ policejního státu je policejní rodina. No, aby ne. To je nádherný.
Já si myslím, že to je statement, který bychom měli předělit a trošku se odlehčit, když jsme na té rybářské židli. My máme taková pravidelná, lehce retardační, až těžce retardační okénka, která vlastně hodně unikají z toho, o čem se celou dobu bavíme. Měli jsme různá jesenická okénka, měli jsme festival myslivectví. Dneska bychom měli říct něco o takové té, řekl bych, až pikantnosti říčních koryt, taky díky tomu, kde se nacházíme. Poprosíme o sdělku. Roman se tváří trochu nedůvěřivě. Pikantnosti říčních koryt. Přátelé, krásné téma. Myslím, v této pravidelné rubrice se tentokrát budeme věnovat jak jinak než malebnému prostředí Karlínského přístaviště a tuším jeho i bezprostřednímu okolí, Dané. Celý to tentokrát, jelikož jsou fake news, tak to postavíme na faktech hlavně. Tento estetický poutavý kout Prahy, romantiky zvaný Revír 401017 Vltava 5, neskýtá útočiště pouze milencům, developerům a uhlobaronům se zálibou ve skupování médií, to možná znáte osobně, ale na své si tu přijde i milovní kapra, Cejna Velkého nebo Karase. Já myslím, že je důležité říct, že i takový, řekněme, pořádný kus legrace, stejně jako s Romanem, můžete zažít i s menšími druhy, jako jsou například pravidelně vysazovaný lín, plotice, oukley, moje oblíbená, nebo i česká včelka Mája Aťka Janoušková, která jsem ze Strašnic donedávno dojížděla tramvají číslo 26, než byla tuším odkloněna z Těšnova na náměstí Republiky a tudíž se zde v současnosti vyskytuje jen sporadicky, podobně jako například sumec. Sumo obecně má v Karlíně bohatou tradici. Právě zde byla v roce 1921 založena komunistická strana. Schůze se konala v hospodě u Zábranských v Křížíkově ulici a oficiální vyhlášení strany proběhlo v Karlínském národním domě. Hospoda i strana fungují dodnes. Já budu pokračovat v tom telefonním seznamu trošku těch žaber. V tom úseku pod jezem, kde se vlastně nacházíme, lze zatím poměrně beztrestně, teda upozorňuji, zalaškovat i se pstruhem duhovým, parmou, podouství, podoustev, to je, řekl bych, jedno z nejhezčích českých slov, candátem či bolenem dravým. Opravdový štístko, a to tě bude, Dane, zajímat, může narazit dokonce i na čím dál vzácnějšího vládce Sargasového moře, zlatého hada, Angila, jak my latiníci říkáme, strážce tajemna samozřejmě, kterého je třeba nepřesolit, tedy zkrátka úhoř. Romane. Na počátku 21. století nebylo výjimkou zde chytit i ostrou redku stěhovavou, a to v trofejní délce 50 cm. Vím, že podoustev nosák, tvá oblíbená, byl výjimut v 45-centrovém vydání, a koho by neosilnil takový 29-centimetrový jelec proudník. Jelec je neuvěřitelný, já si ani nepamatuju, kdy jsem viděl naposledy jelce. Pokud vůbec někdy teda. Není divu, že to libeňské dvojrameno je lemováno vysazenými místy s patrnými jaké letitými otlaky těch rybářských jíždí, abychom byl trochu poetický. A je tradičně velmi dobře zarybňováno, jestli se nemýlím. Je. Při pohledu na tak pestrou násadu už málo koho odradí, že ryby jsou zde prý cítit naftou. Jedna zajímavost, taková jako z doby postpravdy, dalo by se říct, kterou prožíváme. V korytu řeky za vašimi zády spočinuly i pozůstatky nedaleko se tyčícího Stalinova pomníku. Když je hodně nízký stav vody, lze podle místních zahlédnout i nerozpuštěný tyranův knír. Čistě logisticky, myslím, na závěr nutno dodat, že Karlínský přístav byl prvním obchodním přístavem v Praze a od roku 1822 je jedním z nejvýznamnějších dopravních uzlů vůbec. Právě zde se nasedalo samozřejmě na lodě mířící do Hamburku, posledně až do Ameriky. Pravda, z Karlína do Ameriky už se úplně nedostaneme. Za to se můžeme těšit z toho, že se té administrativě té nákladní dopravy lodní, zejména v té zaoceánské, začala používat takzvaný blockchain. Romane, co to je? A do 30 vteřin. Blockchain je technologie, na níž stojí Bitcoin. Blockchain je něco jako, představte si, velkou virtuální účetní knihu, kde se každých 10 minut uzavírají jednotlivý bloky, v nich jsou zápisy bitcoinových transakcí. Ty bloky mají velikost 1 mega a tyhle ty bloky na sebe navazujou. Proto se tomu říká blockchain. To by je to jasný. Teď. Mně je to naprosto jasný. Já jsem si kvůli setkání s Romanem založil samozřejmě účet na kryptoměny. To je tvoje velký téma, konečně se k tomu dostáváme plně. Jakou ty vlastně spatřuješ naději v kryptoměnách, v tom vzniku a jaký naopak nebezpečí? Široký já vím, ale pojď.
spíš můžu říct nějaké zkušenosti a zpozorování lidí, který se o to zajímají, tak jsou nějaký základní, jako z mýho pohledu, dva druhy lidí. Jsou lidi, kteří to vnímají jako spekulaci, jako investici a investují vlastně, protože předpokládají růst. A pak je druhá skupina lidí, kteří v tom chápou určitou ekonomickou revoluci, která povede k ekonomické emancipaci jednotlivých lidí, protože všechny měny, kterými známe, klasické státní měny, tak samozřejmě mají tu velkou nevýhodu, že ta třetí strana, kterou je ten stát, tak můžou ty měny, a taky, že to dělají, inflačně znehodnocovat. Jednoduše pro lajka, ušetříte si 100 tisíc, ty si schováte v bankovkách do madračky a pokud stát inflačně 20% znehodnotí veškerou ekonomiku, tak je to jako kdyby vám šli do té madračky a vzali vám z toho 20 tisíc. Jednoduše řečeno. Takže vlastně kryptoměny jsou v jistém smyslu ekonomická vzpoura. A myslíš, že ani do kryptoměn, teď hodně v uvozovkách, nemůžou najet tanky, znormalizovat to, zkazit ti tuhletu oázu svobody uprostřed virtuálního světa? Řekl si kryptoměny, ale každá z těch kryptoměn nebo kryptoměny obecně mají různé vlastnosti. Kdybychom se bavili konkrétně o Bitcoinu, což je vlastně pro většinu lidí čitelná kryptoměna, protože ji znají, protože znají ten brand, znají tu značku, znají to logo a tak dál. A ostatní kryptoměny vlastně i vycházejí z původní koncepce bitcoinového blockchainu, tak ten původní Bitcoin vlastně je postavený na decentralizovaném principu, to znamená, neexistuje tam žádná autorita, žádná třetí strana, která by dokázala jakkoliv tu měnu, jakoukoliv intervencí ovlivňovat. Takže může existovat třeba to, že pokud v nějakém státu, představme si třeba Čínu, začnou legislativně Bitcoin omezovat, tak se jim to může i na hardwarový úrovni samozřejmě podařit, ale o to větší zisky můžou mít těžaři, který poskytují výpočetní výkon vlastně v těch ostatních zemích, pokud teda přistoupíme na diskuzi, že planeta je rozdělená na země. Já si to nemyslím. Už vlastně jakoby A čím dál míň teda dneska už večer? No, to je dobře. Takže tak. Já si myslím, že... Ne? Ne? Ale, nebo, co si myslíš? Řekni, co si myslíš. Přestaň klepat nohou a řekni, co si myslíš. Nech mě říkat každopádně. Nech mě klepat nohou. Dobře, promiň. A nech mě neříct, co si myslím. Ne? Nemám. Já se bojím. Já jsem se chtěl zeptat Danieli, jak se vůbec tváří na ten fenomén kryptoměn, jakou to v ní budí důvěru. Zdá se mi, že to budí takový lehký úsměv. Ne, vůbec. Ne. Já jsem absolutně zaujatě poslouchala. Mě na tom nejvíc dostává to, a to mě úplně jako vykolejilo, jako v pozitivním slova smyslu, že se tím dá topit. Dá se tím topit? To je bomba. Romane, je to pravda? Je to pravda? Co k tomu mám říct? Jako dá se s tím topit přímo. Přímo právě, jako přímo top. Dá se s tím topit přímo, ale dá se s tím topit i nepřímo, že se vlastně to teplo vlastně odvádí v nějakým konkrétním médiem a tím se vlastně potom ohřívá i vlastně jakoby celý ten tepelný systém a my takovýhle projekt jako prototyp máme v paralelní polis. Tohle ale trošku abstrakce, teď mluvíme o té těžbě, ne? O tom, když ty kombi počítají. Já to ještě vysvětlím. Těžení Bitcoinu je vlastně poskytování výpočetního výkonu, to znamená připojíte počítač, zjednodušeně řečeno, k té síti a tolik, kolik dáte výpočetního výkonu, tak za to dostanete odměnu v Bitcoinech. Bitcoinu se... Že to platí elektrikáři všechno. Nebo poslanecká sněmovna. Všechno ne. Nebo poslanecká sněmovna, přesně tak, no. Ale jako mimo jiné tenhle ten pirát, který my jsme se o tom hodně jako byl tam nevinně. My jsme se nemyslím si. Dost jsme se nad tím jako, host, pojďte. Dost jsme se nad tím v paralelní polis pobavili, že nebo nevěděl, nebo já nevím co, ale topit se s tím opravdu dá. Nemyslím si, že to byl zrovna jako v jeho případě ten důvod, proč to dělal. Co si myslíte o lidech, kteří chtějí mít takzvaně svůj klid? Danielo, začneme u vás. Roman může rozmýšlet, má tu výhodu. Tak dokážu to pochopit, no. Dokážu to pochopit, jako najít jako energii, odvahu, jako vymezit se nejen vůči emocionalitě jiného, třeba v partnerském vztahu je těžké na to, že když se to potom stane v situaci, která je nějak podstatná, která je nějak kritická. Já jsem to vlastně zažila několikrát ve svém profesním životě, ale nikdy nešlo o život. A věřím tomu, že to jako musí být hodně těžké, dovedu to pochopit, ale zároveň si myslím, že byť to zní nadneseně a tak jako klišovitě, tak to prostě k lidské bytosti nějak patří. Jakoby odvaha vystoupit z toho programu,
nastaveného zvířecího, který máme taky v sobě, tak jít k nějakým vyšším cílům a zvednout v sobě tu odvahu a čelit těm situacím ve chvíli, kdy je to potřeba. No? Romane? Ještě jednou. Co si myslíš o lidech, kteří chtějí mít takzvaně svůj klid? Respektuju je. Plně. A kdybych měl reagovat na to, co říkala Daniela, odvaha, osobní odvaha, co pro tebe znamená osobní odvaha? Ale jsou asi osobnosti nebo lidi, kteří jsou prostě vyhrocený v každém momentě, mezi ně patřím já. A pak je samozřejmě jako většina lidí, kteří chtějí mít ten klid a moje přítomnost je mnohdy rozčiluje, slušně řečeno. A narážím na to mockrát, měl jsem jedno hodně dobrýho kamaráda, který když byl v tomhletom stavu, že chce mít svůj klid, tak to mimo jiné taky, ale pak v jeho případě končilo hlubokýma depresema. A já jsem za ním chodil a snažil jsem se ho právě burcovat. A tím jsem ho naopak tlačil do ještě hlubší deprese. A až to vyvrcholilo tím, že mi řekl, dusíš mě svojí aktivitou. Což se mě teda jako fakt hluboce dotklo, ale zároveň si vedle... Říká Dan taky občas, no. Ale dušení aktivitou, to je moje. Ale zároveň si vedle toho uvědomuju, že je nutný prostě respektovat jak všechny lidi, všechny jejich povahové rysy, ale i třeba nastavení, v kterém zrovna prostě jednotliví lidi jsou, takže... Já to chápu. To je ta zkušenost toho lapáku, to by to hodně... Roman se dělá, já jsem říkal, jestli se Roman dělá hezkým, nebo jestli je lepším člověkem pro dnešní večer. Musíš na té celé. Tam tomu se říká, to určitě jste slyšeli tu frázi, tomu se říká umět sedět. No, to říkal tak... Magor Heroes. No. Abych se rád učil. To bylo třeba, ježiš, jak on se jmenoval, poslední oběť komunistického režimu Vonka. Byli Vonka, je to možný. Určitě. Ten byl jedno z prvních teda. Vonka ano, Vili ne. Jo. Petr. Ano. Sakra. No tak ten, tak pokud vím, tak o něm se právě traduje, že sedět neuměl, proto zemřel. Protože vlastně, já nevím, já tam nebyl, ale říkám to jenom jako příklad. Ale budeš. Ale říkám to jako příklad, že vlastně je to o tom... Zrovna v tom prostředí jakoby toho kriminálu je všechno koncentrovaný. To znamená, že ta zpětná vazba, ta reakce je okamžitá. Takže když člověku, jako ne, tam jsou dvě největší hodnoty. Jedna z těch hodnot je informace a druhá je soukromí. Takže jako ty lidi jsou tak na sebe namačkaný. Já jsem byl na cele, kde bylo 7 lidí. Jsem byl na Bčku, na Cčku, jich třeba sedí 14 pohromadě na jedné cele. No. A myslím, že to je peruánský básník Cesar Vallejo, nebo jak se jmenuje, který říká, pochválen budeš ten, kdo se posadí. Tak to si myslím, že mohla být taková jako příjemná tečka před tou challenge, kterou jsi připravil. Já mám největší radost z toho, že teď budeme potřebovat zvuk a když se podívám tím směrem k pultu, kde máme velkého malého ovladače jménem 8Kit, aby nám pustil challenge pro hosty, takovou soutěž pro vás, tak tam náhle není. Není tam ani Prokop, není tam nikdo, kdo by nás z téhle situace dostal. On to bude pouštět spoza stromu, on se jenom sklidil, Dane, je to v pořádku. On se jenom sklidil. Mm-hmm. No tak v tom případě ho prosím nejdřív o znělku, ne? Má to. Prosím. Pravda? Nebo fake news? Pravidla jsou vám asi jasná. Půjde o pouštění ukázek, které budou mít nějakou informační hodnotu. Vaším úkolem je uhodnout, zda jde o pravdu nebo fake news. A pozor, aby to nebylo jen tak, já jsem si připravil pro vás ceny, které jsou trochu tvrdší, mám to v hezkém pytlíčku. Teď už se nám z toho stává taková besídka, mě to nevadí. Která jsou mnohem tvrdší měna, než si koupím kafe u tebe v poradelní polis, jo. Tohle je rovnou, tohle je prostě ta hodnota je přítomna v tom. Okamžitě nepotřebuju na to hardwareovou peněženku, nic. Ale nedá se tím topit. Za správnou odpověď... A jde to furt nahoru, pozor. Jde to, ale špatně. A za správnou odpověď vám odevzdám jeden takovýhle hezký coin. Takže můžeme? Musíme. Ty tam na mě máváš, já nevím, co to znamená. Ministr národní obrany Julius Hanus důrazně vyzývá všechny demonstrující, aby se navrátili do svých domovů a vyčkali dalších pokynů. Tak co? Jako já tomu nerozumím. Jestli to někdy zaznělo tohle? Nebo ne, jako, jestli je to pravda. Jestli co je tam to je. Pravda? No. Tak podle mě to není pravda. Podle mě taky ne. No tak tady máte penízek. To bylo snadný teda. Jedeme další. Jedem dál. Chceme vás upozornit, že vysílač Vltava, který hovoří v českém a slovenském jazyce, není vysílač československý,
ale okupačních vojsk. Dobová záležitost? Nebo ne? Je to pravda. Je to dobová záležitost, je to pravda. Je to pravda? Je to pravda. Je to máte další peníze? Teď mám pocit, že jich mám málo. Nesme zase otvírat okurky, to by nedal ani jeden. No, to jo. To rovnou, ten to rovnou žere. Tak pojď. Každopádně já ještě, co tam bylo špatně v tom prvním, ten Julius nebyl ministrem obrany, ale lesnictví a rybářství. Rybářství, což se hodí. No ne, jste to evidentně věděli. To bylo dost blbě nahraný. Jsme věděli samozřejmě. No, to, Prokope, jo? Blbě nahraný to bylo. To špatný filtr. Pojďme dál. Radio Wave je nejlepší českou rozhlasovou stanicí. Vysílá chytré a zábavné pořady se spoustou skvělých písniček. To je pravda. Je to pravda, já chci čokoládu. No, víte, jak na mě. No, moment. Jako úplatek vhodný. Můžeš rovnou hlásit další. Jo, tak pojďme na čtvrtou část. Děkuju. No? Co bude? Myslím, že stále platí ta čtyři slova, která platila v těžkých chvílích nad Tisou. Svoboda, socialismus, suverenita, spojenectví, ale ne okupace. Nešlo by to ještě jednou? A tak ještě jednou, bylo to hezký. Myslím, že stále platí ta čtyři slova, která platila v těžkých chvílích nad Tisou. Svoboda, socialismus, suverenita, spojenectví, ale ne okupace. A co je otázka? Je to moc hezký, ale. Platí nebo neplatí? No, sám. Tak platí, no tak je to původní záznam, no. Je, takže se to stalo. Ano. Prokope, jak jsi to myslel? On to pak vysvětlí, dejím čokoládu, no. Prosím, teď se nezdržujeme. Příšerně přetahujeme a vidím tam deficit už. Pojďme na poslední pátou ukázku. Já jenom teda musím říct, že... Rovnou si vemte ten pitlík. Já už jsem asi třikrát odmítl jít do show na Krause, protože jsem se bál, že ze mne bude někdo dělat úplnýho debila. Ale tady za to dostávám aspoň čokoládu. Ne, tak... Tady se sebe dělá úplnýho debila někdo. To si nevěděl, co jsme dělali s Krištofem Hátkem, tohle je dobrý. Jo. Poslední ukázka. To celý mezi dvěma moderátory po vašich stranách je váhový rozdíl 27 kg. Jak Proko? Mikráček. Mikrofon, Romane. Tak jo, že se to rozdělíme a dáme se to pak na půl, pak se šábnem. Tak já říkám, že ne. Taky říkám, že ne. Já si beru ten pytlík, ale chci do něj dva ty penízky vrátit. Přátelé, je to smutný. Ten rozdíl skutečně takový je. Honem to sněte, já mám v ruce. Já to mám tematicky, já vážím 68 kilo, co to znamená prodana, to asi všichni chápete. Já neumím matematiku. Já už se taky nepamatuju. Tohle bylo, jak jste jistě poznali, velký špatný srpen. Doufám, že potom to večeru zavoláte mámě, stejně jako Daniela Drtinová a Roman Týc, kterým velmi děkuji. Děkujeme moc.